Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme v Roblox Islandu, neboli v Roblox Skyblocku. A dneska mi to mrzí, my jsme natáčeli nějaký video, jsme zkoušeli v novém, jakože na, jako v novém programu na natáčení. A použili to bez zvuku, ale prodali jsme tady cibuli za 130 tisíc. Což je škoda, že neuvidíte. Hej, někdo na tebe mává. Což je škoda, že neuvidíte. Nazdar, Kuba! Nazdar! Jdem na tvůj ostrov, jo? Jo. Dneska si ukážem moji bejsku a co tam všechno máme a jak to je. Já bych tam osobně nemusel být, kdyby nebyl Vojta. A jak to je? Ale jinak... Nám chodí hodně lidí, kdyby se tam chtěli přijít. Napište do komentářů a my vám řekneme heslo. Stačí třeba známý nebo to. Napište mi na Instagram. Na Instagram, kdo by chtěl si s námi zahrát. My vám klidně dáme 100 sazenic těch mrkví a můžete si to dát na svůj ostrov. 103, není. My vám klidně dáme nějaký sazeničky, my vám to koupíme. To ale prostě... Protože já teď mám jenom 30 tisíc, jenom. Já měl... My sklidíme jednou pole, my sklidíme jednou pole a dostane za to 60 tisíc. Já mám tisíc mrkvín za jedno pole. Jo, takže není problém vám nějaký dát, kdybyste chtěli, nebo kdybyste si tady chtěli zahrát s náma. A potom vám můžu ukázat, nebo Vojta vám ukáže, jak se můžete spojit, protože já už to znám i heslo na paměť. Takže, aby jsme začali, jo, takže jsme domluvený, napište na Instagram a tak. Ale aby jsme začali s prohlídkou. Takže tady máme farmu, kterou budeme muset ještě dodělat. No tam mám ale, právě totemy ještě. Ale. Jo, koupili jsme radiš totemy, protože jeden radiš prodáte za 64. A jednu mrkev za 30. Ale tady jsou totemy, který sbírají tady, jo, který tady sbírají z toho pole ty cibule a takhle toho hází na pás. Jenomže ty cibule jsou od oleje. Což je špatně. Což by neměly být. Proto. A ty se sebral, teď. A jezdím to sem tady do čestky. Je tam něco? Jo. Komu tam toho je, tam je se neměl. Jo, ale my potřebujeme ty cibule mít čistý. Což je potom jakože problém, což je bude muset vyčistit. A teď je otázka, jestli to máme čistit ručně, anebo to máme dělat automaticky. Já bych byl radši, kdyby to bylo automaticky, ale... Jo, tady máme washing station, což znamená clean oily crops, což znamená mytí prostě mastných zelenin a prostě mastných... Výrob, prostě víte, co myslím. Moje angličtina je dokonalá. Ale tady to musíte dělat ručně. A tady to můžete udělat automaticky. Ale potřebujeme na to... Počkej, potřebujeme na to propeláry. Který nevím, kde máme získat. Takže mi klidně napište do komentářů. Potom. Kde je máme získat. Potom. Počkej. Takže tak. Dále potom jsme si tady udělali farmu na a jenom ingoty a ty se vůbec spíš na steel ingoty. A z 25 steel ingotů můžete udělat jeden steel rod, což je opravdu drahý. A udělali jsme si to automaticky, takže jsme si sem dali 4 totemy ironu a jeden totem uhlí, což se jezdí sem a tady se to stakuje. Jo? Potom. A potom tu máme industrial smeltírnu, kde se to vlastně takhle jakože přepejká na irony. Pak tu máme další pás, kde máme uhlí, který se tady stakuje. A jde sem do toho přístroje, kde se to tady vypejká. A na steel ingoty a steel ingoty jezdí sem. A tady se akorát vybíráme s Kubou. Už jich mám zase 11. Tak. Potom si tady Kuba udělal barák, ale na ten se vrhneme jako naposled. Potom jsme tady
Sorry, ale potom jsme tady udělali stromy na, Maples, Maple saplinky, Maple stromy, který vlastně potřebujeme aspoň na tu, ruční potom washing station, ale chtěl bych radši tu industrial, takže mi napište do komentářů. Napište mi do komentářů, kde mám získat ty perly takový, anebo ty perlo, víte, co myslím. Pak nám tu, budu mít, pak nám tady chybí jeden ještě a druhej, ten maple strom. Pak se nám tady spavnou takovýhle ostrovky, na kterých je blok. Tak a získáte, se můžeš dostavit ode mě. Počkej, získáte třeba copper ory nebo další kraviny. Když je tam žlutý, tak dostanete zlato. Jo. Třeba pět zlata. Pak tu máme různý čestky po ostrově, kde máme různé věci. Což, kdyby jich chtěl Kuba přepěkat, protože já to mám hlavně u sebe já. Tam, tam ale tyto teoreticky mít nemusíme, ale tak. Tady máme podchod, aby jsme... Nechoď tam! K cibulím jdu. Aby jsme si tu mohli... Aby jsme si tu mohli sbírat cibule. Tady si to podchod myšlím. Sorry, že jsem teď na tebe myslím, že tam jdeš ke mně, já jsem to tam nechal odkrytit. Rychle, rychle tě zastavit, aby jsme nebo... Tak, potom tu máme sawmill, kde se dělá dřevo. Potom tu máme workbench 4-3, kde můžeme potom dělat různý ty stroje. Ty pásy, a potom u mě... Jo, a tak. Tady je nízko vlastně. A tady máme malý furnace, ale který vlastně teoreticky vůbec nepotřebujeme. Protože se nám to vypejká tam. Ale já se uklidím ještě tuto ty elektrajdy a zase podívat sem. Tuto bychom tu teoreticky vůbec nemuseli mít. Já to chci mít pro flex. Jenom pro flex. Vidíte tady ten obrys? Jo? I tam, kde jsou ty mrkve. Tak to chci mít plný cibulí. Jenom prostě pro flex, jo? Zatím máme, já nevím, nějakých 100-200 semínek cibulí. Tak já vám teď ukážu, jak to sklízím. Sklízím to takhle nápodobně. Počkej, ne, tu ten ne. A takhle to hned sázím. A já bych tě potom za chvíli potom, třeba. Jo. Potom takhle to vlastně chodím po těch řádkách a sklízím to pořád. Jak mrkve, tak cibule, Kuba taky, Kuba se stará spíš o mrkve, já se stará spíš o cibule. Mrkve už moc řeším, dostal jsem za... Ty cibule prostě vynáší víc. A prostě když chceme nějaký prachy, tak se vyplatí nebrat si olejový, protože ty ani nejdu prodávat, mám pocit. Ale vyplatí se spíš, tady na farmě už mám 200 cibulí, jenom jakože po... řádku, jo. Takže není problém tady vám potom třeba dát nějaký sazeničky mrkví, cibulí nebo mrkví, to si vyberte, protože jedna sazenička cibule stojí prostě 2000, no což je strašně drahý. Ale to vám dávat nebudem, to je... To je rady, že to vám nemůžeme dát, to je jakože celkem vzácný. Jako ne, že vzácný, ale vy můžete koupit jenom 8 semínek od toho týpečka, co on tady chodí po ostrově. No, už tady je. Já jsem dal goodbye. Jo. Ale... prostě tak, no. Zařídili jsme si to dobře, tady vlastně byl jeden ostrovek. Jak je ta tráva, tak takhle nějak byl ostrovek. No a proč... Tady nebylo nic, počkej, tady nebylo nic. A tady byl malinký ostrovek. Tady, jak vidíte všude tady ten kamen, tak všude byl a farma navíc. Když jsme to sebrali, tak jsme to měli možná 3000 vítů. Jo, což už jsme takhle kus bourali, protože... A změnili jsme to na kamen a dali jsme sem stromy, což mám v plánu ještě pokračovat strašně daleko takovýmhle způsobem. Ale... Tak, tady tak. Vidíš tu dílku.
Kuba tady má nějaký speciální věci. Tak, tady. Pěkně se to máš vykopaný už. Tak, tady se podívej do beden. Oho. Kolik máš těch sealingotů, vole? Já hledám sealingoty, kde byl. 30. 60. 90. 103. Jo, a ještě tam máš něco. Jakube. V tý první. Ne, tady, no, tady taky. Ale ještě v tý první máš něco. Jo, dík. Radiš to tam. Tak to jsem upřímně nečekal. Dárek, ty mě taky dál. Tak to jsem, no já jsem Kubovi dal 3000 mrkví, no. A tak. Jdeme na tu farmu? Jdeme se podívat na tu farmu. Rozeberem vám, jak to tam funguje. Musíme tady nějaký schody udělat. A co se mi udělal? Fuj. Ne. Já si to musím dát ještě jednou. Jo, opravdu se musím udělat prostě nějaký schod. Já nejsem ale. Ty jsi spadnul, tak skoč. Jak spavnujem se na tý ploše, jo? Kdyby vás to zajímalo. Normálně. Jaká jsi včelař? Čekaj. Jo. Normálně já tady. Já jsem Kuba včelař. Dopí. Já včelky, jo. Oni jsou na stromek takový úly. A jablíčka. A já zkusím. Takže Vojta je línej. Tak nějak. A já furt padám. Ale to nevadí, ještě jich mám 10. To tému. Ne, já jsem spadnul. Ale tam, to už je dodělaný, tam ta strana, takže teď budu muset to dělat ještě tohletu. Takže to bude 4, a my stejně nemáme, 6, 8 ještě. My stejně nemáme ještě tolik sázeníček, my máme asi 17 nebo 18 sázeníček. Což je hodně málo, my potřebujeme počkat měsíc a on tam potom, měsíc jakože v realitě, a on tam potom bude mít znovu ty semínka. A znovu vykoupíme 16. Protože tady se vejde 3x5, což je 15. No 16 jako dohromady. 15 na jednu tu. Na jedno políčko. Mě by zajímalo, kde je. A kde někam zavřel. Já nevím. Kam se zavřel? Vem meč. Já jsem ho, ale mám pocit, že jsem ho viděl. On byl furt u tebe. Takže seberem nějaký ty cibulky. A v dalším videu se můžete těšit, vám ukážem, kde získat zlato. Zlato, neboli gold. Gold ory. A víc si to tu vyupgradíme. A já si myslím, že by to mohlo být všechno pro tenhle díl. A nebude! Něco jsme si zapomněli ukázat. Kubíčkovou chaloupku. Takže jdeme na to. Já to mám menší zlo. Tady ty bedny jsem mu všechny dal já. A do jedné bedny se vejde 180 věcí. A všechny byly plný. Mrkví. Po 30. Jo, takže do jedné bedny se vejde 180, takže 180, 300, já něco. Tady mám a neumím počítat prostě, jo, tak se to spočítejte sami. Warbank 2. Jo. Jo, to se musím dát, kdyby byl doma a chtěl si něco vykraftit, tak ať nemusí chodit tam. Ale myslím si, že ten ostrov vypadá celkem pěkně. Máme potom v plánu, máme potom v plánu vlastně tuto farmu hodně prodloužit. Hlavně dozadu, protože nahoru bych chtěl spíš dělat takové různé odrůdy. Takže cibuly. Cibuly tam, jo, strašně dozadu třeba 10 dalších, opět bych to dal víc, potom ty radiše ještě víc, pak bych dal třeba pumpkiny a další kraviny. A prostě něco strašně drahýho. Jestli něco strašně drahýho. My vám klidně koupíme. Jo, kdybyste chtěli si zahrát tady na našem
ostrově, spíš na mém ostrově, ale to je jedno. Stačí říct. Napište mi na Instagram do toho, prostě do zpráv. Instagram určitě máte v popisku videa, takže nezapomeň mi ten dát follow. Ale v pohodě si můžem zahrát. Hraju skoro furt. Jako takhle, mám to skoro furt zaplý, jo, abych mohl... Aby se mohl hrát. Ne, abych mohl jakože avkovat u té pece, víte co, abych měl dost těch steel ingotů, aby jsme mohli farmit tu radiš. Včera, Vojta jenom do 12 hrát. No, do půl jedině. Jinak ho bolí kotníka rameno. Jo. Tak nevím, no, ale... A z čeho? No, co, nevím, to je jedno, ale... To se nechci zbavit o tom, ne? No, ale... My si tady jdem pokatit nějaký stromy a tím se rozloučíme. Protože... Já farmím. Mě už se nechci ale tuto video stříhat, takže... Ho tam asi tak trochu nesestříhaný. Doufám, že vám to nebude vadit. Nebo možná, když budu mít čas, tak se na to mrknu, ale... Časem máš nikdy. Ale nechce se mi to moc stříhat. Takže kdyby teď ta kvalita těch videí byla horší, tak mě omluvte, ale... Mně se to prostě nechce stříhat. Ale když řekneme vám to takhle, není čas. Tak jo. Zamáváme si? Počkej, kde se? Kašláte, ale nebudu mávat. Zamáváme si a... Uvidíme se u příští videí. Darec. Dar.